jdeme dneska? Tak jdeme se podívat do baráku, který se vlastně nachází na okraji města. A vlastně říká se o něm, že z nemocnice, která je tamhle zhruba 500 metrů odtud, tak vlastně z oddělení, kde se vlastně léčila paní s nějakýma psychickýma problémama, tak utekla a vlastně dva dny nejspíš pravděpodobně běhala po baráku, než se sama zabila. A vlastně říká se, že vlastně v určitých chvílích je odsaď slyšet křik. Takže my se jdeme podívat dovnitř, je zhruba 11 hodin, tak doufám, že se nic nestane. 11 hodin a minus 6, vole. To aspoň minus 7. Tak jsme na to připraveni, nějaký věci na obranu máme, když tak, ne? No, tak uvidíme, no. Tak vyrazíme. Já jsem viděl nějaký stopy, vlastně někdo šel dolů. Co nám řekneš ty? No už teď se posranej, ale to tam ještě nejsme. Chodu bude? Nebo koukneme na jíždu ze strany? Co? Chodí asi od nějakého zvířata zjevně. Ale zatím jo. Čekej. Ne, hovada. Je tam důvod. Že tam je dvůr. Takže právě jsme se vrátili z onoho baráku. Nebo byli jsme teda u jeho zdí. Takže jaký jsi měl z toho pocity? Takže vlastně cítil jsi strach nebo... Co se zpátky, aby byl...